obtížné situaci. Ztracení, no, jeli jsme do malého města, ale nevím, kde jsme, jako. A byl sraz ve 3, je skoro čtvrt, takže... Ale ten most tady byl. Ten most tu byl. Ale ten bus už tam není. To už natáčíš ten při... Hej, oni jdou po té cyklostezce, co dělají. Co? Ježíš, tak... Ježíš. Taky Češi, jo. Je, dobrý. Jste Češi? Vyhledáme autobus, ale on Náš autobus, neviděl. Jste to našli? Tak máme dost jídla, takže... Nemáme hlad? Jak se tomu zavolat, tomu učitelovi, hej? No. Tak přečtu. Já nemám, ale čeho mu zavolat? Tak teď to je... A teď my jsme úplně mimo. Hej, tak ale ten kostel, chápeš? Já se aspoň můžu natočit v klidu. Teď nemusíš. Ale my jdeme znova k tomu kostelu. Tak tam to parkoviště bylo naše, oni bys tak odjeli, ne? Ale že jo, mně se zdá, že ten bus tam byl Oni na si tom nás všimnou, až parkovišti. vystoupí z toho busu. Oni už nám Tak mohou. počet, slyšej. Co? Peťa je ztracená. Stop! Pošli chleba. Hej, na parkovišti, stop! Je tu bílý most. Atmosféra houstne. Nastaly menší potíže. Ztratili jsme se, napíšu. Hej, tak co to je? Jedna ulička, A my nevíš, chodíme kde furt jsi. dokola, ten park... To jsi v tom kruhu. Vůbec nemáme být. Ale to bylo podobné Ale to strašně byl podobný to ten parku. most, takže on je tu ještě jeden. Ale byly tam budovy. Nemám na to. Jsme na druhé. Tu máš adresu nějakou kapitén něco. Jsme na druhé straně. Kostela. A tak pro nás přijeď, Borenka mám být, jako. Dívej, tady je nějaký kapitán Mejrvek. Hej, tak... Jsme na druhé straně. A číslo popisné? Straně. Ale jim to bude na hovno, když nemají mapu, vole. A tak to jsou zná, ne? To pro autobus. Tak A tak jezdí ta to už autobus 20 musí, let, tak- tak ví, nejde jsme. Kostela. Stop. Někde u počky kapitán Mejrvek. Takže ne, že tu je most. Řekni, že tam se mnou jelo auto. A bylo to červené auto? Ne, spíš radši. Jsme na druhé straně kostela, někde u... Ne. Napiš tam, že tu je ten most a adresu. Je to Billy, je tu... Help me. Help me, please, počkej. Hej, zastav tu káru a řekni nám tu ulici, na které stojíme. On si to... Bílá karosa. Jsme na dvě kulisy, nějaký Where is my detektiv. karosa? Ne, tady je nějaký ten, jsme na zvedací most. To je zvedací most, ne, že? Hej, ne, že jsme u nějakého... Napíš už, to je ulice tady toto, kapitán May. A co je Ne, tam to? tohle. To je další ulice. Napiš, stojím na rohu kapitán May něco. Jsme tam, kde jsme byli. Tak snad už pro nás přijdou. To je Komenský jinak. Doufám, že se cestou taky ztratí pan Krček někde. A tak říkal za 5 minut a nám to trvá asi 10 minut. Tak on už šel zase zpátky. Takže už šel zase zpátky. Nepřišla ti SMS-ka, Marťo? Ne, nepřišla. Já už jsem myslela, že jede ten bus, už jsem slyšela. Ten policajt, víš, co přijede. Tak já se natočím aspoň město. Ty Narden tady, že? Jo, jsme v Narde. Už jde. Je. A už se sní. Já jsem se ztratil předtím taky, takže pojďte. Jo, My jsme jediný. já jsem vedl pana profesora.